dramatickou hru od Františka Hubína Zvířátka a loupežníci. Poprosil bych vás, abyste byli hodně potichu, protože herci se nenaučili mluvit moc nahlas. Tak abyste je slyšeli a viděli, co říkají. Takže připravte se. Pohádka začíná. Jednou Mirka hospodáře opustila zvířátka, kozel, kohout a kočička. Šli celý den a nespatřili cestou ani človíčka. Pořád stejnou rotují, na lidi si stěžují. Už nás tápit nebudou. Ne, my už mít nechceme. V lese najdou živobytí, kočička si ptáčka chytí, kohout v jádry bude žít a ten kozel najde trávy ještě lepší než když. Nic je v cestě nezastaví. Večer nemohl zpátky. Les se zavřel za zvířátky. Les je v noci jako živý. Vítr učí mluvit živý. Oslavňánci hvězdy nesnášejí. A tak jdou lesem dvou. Levá přední, pozor zadní kozle neupadni. Na zvířátka padá strach. Našlapují po špičkách, ale nemohou už zpátky. Před zvířátky, za zvířátky, černé lesy, tma a tma, kdo pak se to vyznat má. Jo, z lesu, zase Sotva ten les přejdeme. Říkejte to bolí. Probleskla houštím záře, zajásala zvířátka. Došli k staré katrči, z okénka se světlově, kozel všechny odtrčí. On chce vidět, kdo tam žije. Kočka také, kohout tež, počkej, vždyť mě zamáčkneš. Vidí, jak tam ve světnici karty hrají loupežníci. 22. Já tady jsou. A hrají dupou, křičí o podkovu okáčů, o záplavě ujeručí. Bum! Zamečel kozel. Hráči vyskočili ze židlí, ze dveří se strachy tlačí, vždy tam v okně zahlídli. Strašné zvíře. Má 3 hlavy, jedna nečí, druhá mňouká, a třetí kopěhá. Utíkají lesy, že nesmí karty rozházené. Kořici je spolknutí, a loupežníci hop a stop a bez toho. A zvířátka přes kořeny, dál že neles na ježení. Mňouky, Už jim neutečeme. a kohout veselé překřičel své přátele. Vítá za chvíličku veselý jdou po sluníčku. Mezi podhraní záře jdou k Mirkovi hospodáři. Čekám. Stále čekám. Hospodáři máš. Ale 2